Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a dneska si tu zahrajeme opět PUBG. Myslím si, že je to jako docela dobrý a není tam moc zhlédnutí na tom PUBG. Hle, a hlavně se uměte na to konečně nějaké killy, to je docela dobrý. Jako. Jsem dal docela dost killů. I když jsem to nevyhrál, dal jsem tam dost killů. Tak se koukněte, určitě dejte sdílet, ať mám další zhlédnutí. Dejte like na všechny videa. Ok, budeme se věnovat už naší hře. PUBG. Jo, omlouvám se, že takhle kašlu. Byl jsem trošku nemocný. Ale jinak jsem... Se omlouvám, že jsem dlouho nenatáčel, protože, nevím, no, nějak nebyl čas. Stavil jsem si s kámošem Lego, no, a prostě hrál jsem hry, trénoval jsem, a nějak jsem takhle lepší. Co o mě nemyslíte, že jsem nějaká nůbka. No, a tady se mi to nějak nechce načíst, no, dobrý. Ještě, že tak. Ježišmarja, já jsem takovej idiot. Tak je dobrý, na začátek už dvojkovej baťoch, vesta. Velká pistolka, jako. Jako zbraň je dobrý. Že tady někoho slyším chodit úplně. A zvýším hlas. Už ne. Ne, to je to takhle přesně dobrý. Chtělo by to nějak... Ty, sorry. Smělo milem. A možná se to trošku stěším. Dobrý. Nebo teďka jsem nalákal na sebe nějaký týpky. Tak jo, jen teďka nevím, odkud stříleli, to, no, to je jedno. Musím najít nějakou lepší zbraň. Taková vesta, dobrý jako. Hele, nevím 14, dobrý. Jo, brokovku si na 100% vezmu. No a UMPčko, hele. Já to beru. Já nevím, odkud střílel. Nevím, nevím. Tak, tady je dvojková helma. To je super. No, omlouvám se, do pokoje ta babička. Tak tam byl nějaký týpek, zas nevím kde. To někde tam, ale... No jo, no, tohleto video asi nebude moc dlouhý. 10 minut. Tahle ta jedna hra. Tak poutáme pozornost. No. Co si na to myslíš? Haló. Kde jste? Hej! Ty longa. To je nějaká docela štve, hej. To je tam střílel jak... Nějaký tě vole... Nevím, gáčo. Tak je tady sticha. Kdyby byl vychovaný. Já beru ruky UMPčko. A zase je tady ticho, žádná akce. No, nažertu se. Tamhle auto zkusím. Má to nějaký zvuk?
Já ho tady slyším. Šumaria. Ty vole, odkaď ale chodí. OK, tak zatím jako hra nic moc. OK, takže tady nikdo není. Ty vole. Shit. Tam je. Jenom to padne. Počkej, on byl celou dobu tady nahoře. To tomu nedaru. Zase první hra nic moc. Druhá hra byl samozřejmě lepší. OK. Nevadí. Tak já to tady zase pauznu. Dobrý, už jsem zpátky. Tak jo, odkatlí, letím tam. Jdem tam. El Azahar. Tak vidíme. No, ale jdeme tam. Tady je nějaký osamocený baráček, tam nechci. Ale tady to vypadá slibně, ne? Tady na té hoře by se to mohlo být dobrý. Spadně jako střechu. Vadí. Taká trojková helma, hezky, no. Nic proti. Tak asi jsem tu sám. To je dobrý. Vždycky si stěžuju, že tady nikdo není, když někam padám. Dneska jsem rád. Je zase UMPčko, dobrá zbraň. Ale všichni berte si UMPčko. Ještě něco bylo tamhle. Nejsem si jistý teda, ale... Hele, další trojková helma, hej. To je snad náhoda, ne? Vesta, super. Teďka půjdu tady tím směrem. Tady na tu horu. Se nemám žádný scope, to mě mrzí. Ale nevadí. Tam je nějaký auto. Uj.
Už tady těch aut docela dost, jako no. Už Maria tam je. Ty jo. Ježišmarja. Necho. Ježišmarja, jak mě mohl trefit. Ten je nějaký dobrý, toho se bojím. No nazdar. Malem jsem umřel, jak jsem se bál. Ok, jenka jsem poutal hodně pozornosti. Beru věci. A zdrhám. A ještě auto. Taky půjdem někam sem. Spíš pojedem. Tady to bude nebezpečná cesta, pak se projedeme městem. A ještě někdo bude střílet, zaparkujeme, vystoupíme a jdeme do nich. Tahle motorka, ne, nebudu dělat klíčky. Aby mě snad líp slyšeli, nebo jsou vážně až tak hluchý. Tam je zase nějaká budina. Tady je to tak trochu za kempem. Já si dám z těch aut baráček. Víš, ne, on mi tady potrhnul gumu. Hezký. Mě zajímalo, jestli můžete odrážet střely jenom pánvičkou. Jestli i mačetou se může. Mě fakt zajímalo. A čtyřkovej skoup. Konečně něco. A tady jedničkovej skoup. Super flash hider. Výbava. No, skoupy jsou to nejlepší. Víš, tak už běž. Takže to možná na chvíli ukempíme, nebo ne? Půjdem po nich, budem tady jezdit. Já nevím, proč jsem si vzal tu rozbitou, ale mě je to absolutně jedno. Poutáme na sebe lidi. Aby se na ní zdálo. Jdu třeba sem. Oho! Šumaria. Hezky jsem to tady zaparkoval. Já jsem mistr. No, takže tady zatím nic. Jako i když, no. Já si to přesunu. No. Tady mám víc nábojů, až bude nouze. Tak já to zatím v pohodě. Schovám se tady do keříku, moje oblíbená varianta. No. Ne, někam prostě půjdem. Skáčem si parkour. Chtělo by to zase někde objíždět města. A 85. teprve. Už uběhlo strašně moc minut. Jo, a už jsem si všiml, že mám více jak 10 odběratelů.
Takže to by mohlo znamenat. No, že natočím speciál. Z těch 10 odběratelů. Proč je ta motorka spadla? Vezmu si a jedem za letadlem do... O, tak takhle dobře hned. Tak to se na mě těž airdrope. Páč, já tě vylutím za pár vteřinek. Já to fakt budu nechtit se v tom airdrope. O, hezky jsem jel popřed ním. Když už ne. Co se mi to stalo? Ne, on mě předjel. Bob. Tak to je špatný. Ajajaj. Děrenky, jo. Nevadí. Tak tohle je video. Nějaká hra. A hlavně upomínka na to, abyste se dívali na moje videa. Zajímá mě zhlédnutí, ne lajky ani když se vám to bude... Hele, takže všechny videa. Když se vám to bude líbit, dejte like a odběr. A napište určitě nějaký koment, co bych chtěl natáčet. A rozhodně dejte moje všechny videa sdílet. No. A toto by bylo asi všechno. A uvidíme se u našeho speciálu. Tak, čau!